Takže čau, jak je tady vítám u tohoto takového vlogu, zhruba 3. 4. vlogu. Máme tady Babetu 210, upravenou na Cafe Racer, budeme ju dneska měnit s jedným klučinou. Budeme ju nakládat zhruba něco kolem 7 hodiny do auta a budeme vyrážet ke slovenským hranicím za Uherský Brod a tam dál. Máme tu zhruba nějaký 90 km, zhruba jak hodinku čtvrt jízdy. Budeme to měnit za Pionýra, za Javu 05 přesně. A budeme točit video o tím a myslím si, že se máte určitě na co těšit, protože... Tak, já se tady hlásím ze vstupu. Máme tady už Babetu naloženou a ji s Vojtem akorát jedem. Babetu tady máme hezky danou v kufru. Máme tady vytažené sedačky a my tady s Vojtou akorát razíme ke hranicím slovenským pro Pionýra, pro Javu 05. Přihlásíme se v dalším vstupu. Takže čau, my tě tady vítáme z třetího zasedání. Ty při úplně jak sviňa, ten už popil něco. Dostal jsem pozvání, tak neodmítneš. V úplné prdeli, počkej, v úplné prdeli, úplně v lese, až to budeš sledovat, tak čau, zdravím tě a díky. Máme tady Finska, který úplně nevypadá, jakože takhle vábně, každopádně je to originál 05, je to originál karbecem a filtrem, kdo ví, tak ví. Stejně to přijde opět celý obrousit všecko prostě a tak dál. Vůbec to neřeším tak, jak to vypadá, protože stejně to bude celý projít, víte. Aspoň si ukážeme, jak v uvozovkách ze šrotu udělat motorku. A ještě to se mi podařilo, tak tady ještě máme velkou nádrž, jednučku, pak nějaké vyvozky. Ukážeme si to zítra, dneska už to vybalovat nebudem. Máme tady nádherný výlet, protože jsme byli 3 km od slovenských hranic. Máme tady úplně, že nádherný výlet, ale fakt jako krásný, jak můžete vidět, takže to je úplně peckový. A my se teda pro dnešek asi sami loučíme, protože teď už jedeme jenom dom a asi nějak tak, takže se zatím mějte a ahoj. Takže tedy já tě tady vítám dnes už v dalším vstupu z druhého dne. A máme teda tady už Pionýra, můžu vám ho ukázat. Jedná se o Javu 05, já si teď momentálně přepnu záběr a ukážu vám nějaký záběry z toho. Tak mělo by se jednat originál o Javu 05. Už to teda bohužel někdo lakoval, protože to bylo asi komplet rozložený. Chybí tady dost šroubku, tady vůbec třeba nedržijou vidlice, tady vlastně brýle nedržijou, takže dost šroubku tam chybí. Mělo by to mít, nevím, když tak mě poraďte, opravte mě, jestli to poznám, jestli je to originál 05. Tady detail. Tak, jak můžete vidět, někdo to lakoval si sprayem. Ono by to takto bylo pěkný, ono je to pěkně nalakované, tady teda chybí ty lišty. Každopádně ono by to bylo pěkně nalakovaný, ale buď to někdo skladoval, nebo já nevím, tady jde vidět, že to někdo přitíral štětkou, nebo nevím. Tady je to lakovaný na pěkno. Je to teda špinavý, jo, prostě to měl teda zaházený. Si to ukážu z druhé strany. Chybí teda tady ty lišty, dál tady chybí kryt řetězu. Motor asi by měl být údajně po generálce, to se neví. A chybí tady stojánek. Jediný tady 3 věci, co vím, že tady chybějou. Můžeme se tady podívat. O, to tady neotevřu, já si vezmu šroubovák, ještě si tady ukážem. Má to vyrezlou nádrž. Každopádně plech je pěkný, až takhle teda na to krátce, ale to je jenom malý, to si spravíme, to si obvaříme, že to není prasklý až tady po celém obvodu. Takže za mě takto je to jako celkem pěkné. To, že chybí panc, to už je taková normálka upínská. A já si teď sundám prsíčka a jdeme se na to podívat dál.